posledních týdnech jsem měl štěstí na samá zajímavá auta. Testoval jsem Porsche Cayenne S, Lexus LS 460 i malé ostré Clio Sport. Všechno výjimečně dobrá auta, ale co se budeme povídat, k běžnému zákazníkovi se jich za stolik nedostane. Nebude tedy škodit vrátit se nohama trochu na zem a vyzkoušet taky jednou něco, co si kupují normální obyčejní lidé. A obyčejní lidé si kupují hatchbacky. Tohle není nová Toyota Corolla, i když je to její přímý nástupce. Jenže automobilka se nechala dopředu a velmi hlasitě slyšet, že půjde o podobnou revoluci, jako když Ford přestal vyrábět Escort a začal s Focusem. A že se tedy nová Corolla bude jmenovat Auris. Toyota bojuje se dvěma protichůdnými potřebami. Za prvé chce stavět na tradicích, nebo si je v případě Evropy alespoň trochu vybudovat. Auris se tedy hodně podobá Yarisu, ale pod tím kabátem je to vlastně nová Corolla. Ohlašovaná revoluce se zkrátka nekoná. Za druhé si ale Toyota nutně potřebuje vylepšit image. Schválně, vzpomenete si, jak vypadala poslední generace Corolly? Pokud nejste zaměstnancem Toyoty, nebo vám Corolla nestojí před domem, asi těžko. Její design byl totiž Buddha. Auris je přece jen o dost lepší. Smůla ale je, že zrovna teď se to v segmentu hatchbacků hemží samými neotřelými, zajímavými a individualistickými designy. Auta jako Honda Civic, Citroën C4 a další umožňují svému majiteli vyjádřit svůj vkus a dát najevo své smýšlení. Vedle nich vypadá Auris jako auto pro tajné očko. Auto, které se v davu prostě ztratí. Jenže nakonec proč ne? Ne každý chce být viděn, někomu je přílišná pozornost přímo nepříjemná. Jestli Auris mezi svými soupeři v něčem vyniká, je to jeho výška. Ve třídě je bezkonkurenčně nejvyšší, což má svoje výhody a nevýhody. Já bych to měl vědět. Taky jsem byl vždycky ve třídě bezkonkurenčně nejvyšší. Výhodou je spousta prostoru. Nad hlavu máte skoro ještě jedno patro a dokonce ani vzadu nemám se svými 2 metry nejmenší problém. Je tady i dost odkládacích prostor, i když o praktičnosti poličky pod vyklenutou střední konzolou by se dalo diskutovat. Pozitivní dojem z interiéru ovšem trochu kazí tvrdé plasty a některé dílenské nedostatky. Podívejte se třeba na tohle. Nedoléhající dvířka schránky před spolujezdcem za jízdy chrastí a nepůsobí vůbec kvalitně. Jinak je ale uvnitř při jízdě ticho. Pokud ovšem nenarazíte na nějakou extrémně rozbitou silnici, protože o výmolech vám dá Auris až nepříjemně dobře vědět. Pod kapotou máme 1600 Dual VVTi. Je to úplně nový motor a prozatím je v modelové řadě Aurisu nejsilnějším benzíňákem. Oproti stejně velkému motoru, který je třeba ve Focusu, je o něco silnější a hlavně lépe táhne ve středních a nízkých otáčkách. Oproti 1600, kterou Toyota používala ve svých minulých modelech, je tahle také výrazně úspornější. Opravdu se mi ten motor líbí a to samé platí i o převodovce, která je přesná a jede krásně hladce. Škoda jenom, že to není 6 kvalt, protože 5 je na dálnicích přece jenom trochu krátká. Ještě jsem nezmínil tu nevýhodu vysoké karoserie, i když ta je víceméně logická. Auto s vysokým těžištěm se v zatáčkách docela výrazně naklání. Auris prostě není určený na sportovní jízdu, čemuž nakonec odpovídá i řízení, které je prakticky bez zpětné vazby a nakonec i jednoduchá torzní zadní náprava. Pokud chcete dokonalejší zadní nápravu, víceprvkovou se zavěšením na dvojitých lichoběžnicích, musíte si koupit nejsilnější model Aurisu, kterým je turbodiesel o objemu 2,2 litru. Zaslouží si tedy Auris kritiku, kterou od mých kolegů novinářů sklidil?
No, zaslouží si Toyota za to, že mu udělala tak nafouklou reklamu a vzbudila velmi vysoké očekávání, které potom auto prostě nedokázalo splnit. Ale Auris samotný není vůbec špatný. Dokonce i v designově zajímavější konkurenci by neměl mít problém se prosadit. A dá se očekávat, že jeho spolehlivost bude jako obvykle neprůstřelná. Jenom se, aspoň podle mě, měl jmenovat Corolla.